Dobrý, rozebrali jsme, co fakt nedělat, nelhat. Rozebrali jsme trošku obecně, jak to flirtování někam směřovat, ale, a to si myslím, že by hodně lidí zajímalo, protože je to pořád obecně, máš třeba nějaký konkrétní typy, protože ono není flirtování jako flirtování. Může být hodně sranda, může být sexuálně zabarvený, může být strašidelný, jo, v podstatě těch odnoží, které jsou zajímavý, může být x, jestli by si měl ty třeba jakoby nějaký typy srandovat a třeba, i když to teď zrovna nevyzní, takže úplně, ale se všichni popukají smíchy, ale je srandovní, hláška třeba takováhle mi fungovala. OK. Jo, krásně si tady nastínil, že vlastně těch víc stylů a třeba na každém randem může být nějaká jiná ta atmosféra nebo jiná nálada. Někdy to může být víc legrační takový, že si oba dva utahujete sebe navzájem. Jedny to může být víc takový, že tam je fakt ta dominance, sexualita. A dobře, třeba hlášky, aby to bylo vtipný. Tak utahovat si z té holky třeba. Okay. Jo, stalo se mi třeba, že jsem oslovil holku na ulici a měl jsem u sebou zrovna takový ten walk-in fast food asijský jídlo v krabičce. A ta holka zrovna měla hlad, nebo nějak jsem teda ochutnat a jí to zachutnalo, začala mi to jíst. Tak já říkám, ty jsi mě hodila to očko určitě jenom proto, abys mě žila ten walk-in, že jo. Všechny holky zneužívají chlapy, to je strašný. Jo. No něco, teď to nezní vtipně, samozřejmě v tu chvíli to... Ne, říkám, ale to jsou teď fakt jakoby typy, jak tu srandovní část v podstatě víc, že jo, takže ano, ty mi jako tady žereš jídla, ale jako, tak jako kvůli tomu jsi mě vybrala. Já myslela, jako, že se mi třeba líbíš, nebo že se ti líbím, nebo tak, jo. Takže jo. Nebo to nějaký ty herecké schopnosti, že fakt musí zahrát takovou tu frustraci, ale aby to bylo přehraný, že jasný, že to je sranda. Všechny holky nám zneužijí chlapy, to je strašný. Chudák já. Krásný flirt, že jo. Normálně holka se jako a už zase ta flow a že jo, ten směr prostě někam jde. Jo, dobrý. Pak jsem tý holce něco řekl, ona se na to po chvilce zeptá znovu a já. Ona má snad Alzheimer. Dělá si z ní legraci. Ale samozřejmě nepřehnat to a zase, jak jsme říkali, prostě je snadný přehnat to, leze tu holku. Zase lepší přehnat to, než být nudný. Než být jako nudný, ale zkusit to jako vybalancovat. Přesně, takže jako mluvit 2 hodiny o Alzheimerovi by si řekla, ale sorry, jako nejsem. Ale občas to tam takhle hodit, pamatuješ si svoje příjmení, hihi a ustopnout, jo. Neříkat 25 věcí, které si pamatuje, nebo ne, že jo. Ale radši klidně to jako přehnat a pak se stáhnout. Třeba to, co jsem si všiml, že děláš ty, jako by třeba si někoho děláš tak a potom řekneš jako, to je sranda, promiň, prosím. Jo, to je fakt. Něco takového. Takže, a to může taky fungovat. Díky tomu si můžeš dovolit jako říct i třeba peprnější věci, když se potom hnedka stáhneš. Jako. Ale zase je to... Zase by to nebylo, že jsi takový opatrnej. Ale zase pořád je to, že toho člověka vnímáš, že jo. Prostě když najednou se nějak zarazil, nějaký ten, a už víš, ale počkej, já jsem přestřelil, teď to musím jaksi jako vyřešit, aby jsme furt zůstali v něčem, co je nám příjemný, že jo. Ale i to, když se omluvíš, aby to furt bylo suverénní, aby to nebylo jako, že promiň, no, že to zase nebude působit chlapské dominance. Jasně, souhlas. To je jako v sexu, když jako ten holka zasténá, že jsi přirazil moc, tak nemůžeš říct, že promiň, ale klidně se omluvit, ale dominantním tónem, aby to nenarušilo tu atmosféru. Jasně. Tak to i v tom flirtu, ono to je trochu podobný. I ten flirt je trochu předehra toho sexu. V podstatě to tak je. Takže jakoby, i by to tam mělo být cítit z toho, jak se na ní díváš, jakým tónem na ní mluvíš, že pomalu trošku to tam dává takovou tu sexualitu. V podstatě, když sám sebe vzrušíš na tom rande, a když to holka na to reaguje dobře, tak pecka, tak to je ten flirt, jaký by měl být. Ano. Jo, dobré. A pak třeba, jakoby, to bude zajímat určitě hodně posluchačů, diváků a vizionářů. Třeba ty sexuální, jo, nějaký jakoby narážky, jo, prostě tak, jak jsme se bavili, aby vplynule do té konverzace nějaký třeba konkrétní příklady. Určitě. Ale bude to mnohem zajímavější, bude to jiskřit a krásně to sedí potom k tomu, že se spolu budete třeba už líbat a budou tam nějaký víc dotek. K tomu se ještě dostaneme k dotekům zase třeba v té neverbální stránce, ale jak sexualizovat, hlavně začít pozvolna, prostě zkoušet, že na to holka reaguje. Takže třeba, čím já většinou začínám, dám nějaký kompliment. Je hrozně sexy, jaký ten svetr od toho je boky. Třeba. Nebo máš sexy mimiku. Něco. To slovo sexy už tam trošku hodí tu sexualitu. Ale pak třeba cítím, že ten
vibe mezi námi je dobrý, cítím to z toho očního kontaktu, jak se mě dívá, třeba řeknu jako vzrušuje mě, jak se mě díváš submisivně. A to zase třeba už pozdě na tom rande. Jo. Něco takového. Musíte k vám sedět, tak mě třeba taková hláška sedí v tom okamžiku, takovou cítím kongruentně, autenticky. Musí vám to sedět, pokud ty slova byste zvolili jiný, použijte něco jiného. A sami hlavně jako ucítíte, že ty slova jste prostě řekli blbě a že se to prostě netrefilo. Jo, když tam jde ta energie prostě... Člověk musí říct to, co v tu chvíli cítí. A fakt to jakoby ten pocit vyjádřit do slov a pak se jako zpravidla trefí dobře, nebo nehrozí to, že by se úplně netrefil, řekne jo, ale já to s tebe cítím, že to, ale buď opatrný, ještě trošku brzdí chlapče, ale už ví prostě, i tohle to v podstatě přijme jako už pozitivní signál. Yes. Jo. Mě napadá taková i taková brutální upřímnost v tom, co cítím v tu chvíli, strašně funguje. Třeba byl jsem na rande s holkou, která říkala, jako dneska spolu nic mít nebudeme, prostě určitě ne, pak jsme spolu seděli vlastně mě doma na gauči, říká, na nějakou sukni, seděla tam takhle, měla tam ty stehna vedle mě a já chvilku se s ním bavím, respektuju to, že jako ona nic dělat nechce, tak si s ním povídám, ale narůstá mě to vzrušení a já jenom mám myšlenku najednou prostě a takový pocit, že chci říct tohleto a řekl jsem jí, ale jako respektuju, že se asi nechceš moc dotýkat nebo nechceš nic dělat, ale mám hroznou chuť na tebe sáhnout. A řekl jsem mi to, takhle to za mě úplně šlo. A neměl jsem zatím nějakou agendu, že chci to někam dovést a chci nějak manipulovat. Jo. Ale prostě tak jsem to cítil v tu chvíli a ta holka řekla jako, jo, tak sáhni na mě, můžeš na mě sáhnout prostě. A líbilo se jí to. A to se sáhlo jí to. A bylo to v tu chvíli takový upřímný, autentický. Jo, ale že to se vlastně prolíná celým tím naším rozhovorem, jakoby tohle. Prostě když je to autentický, upřímný, zajímá mě, kde pracuješ, zajímá mě, jakou máš ráda barvu, až vlastně po tyhle témata, tak vlastně to všechno pokračuje tak, jak by mělo a tak, jak je vám obou příjemný, že? Jo, takže tohle mě ještě jakoby napadá, což třeba jako já rád občas dělám, že dostaneš nějakou otázku a ty na ní schválně jakoby neodpovíš, mlžíš, není to žádná zásadní otázka, odkaď si a nějak napíšeš z Marsu, že jo, třeba, jako všichni chlapi. Jo, jestli třeba něco takového jako taky používáš? Jasně, používám přesně, jak si to ten příklad, tak třeba jako i v konverzaci, když chci oživit tu konverzaci na Tinderu, abych nebyl takovej ten nudnej, že jako odkud si, no, z horní, dolní, tamhle číslo popisné, logický, jenom ne. Tak právě můžu chvilku mlžit. Já to nakonec vždycky řeknu ty věci, protože nechci se po sobě podezřele, že fakt něco skrývám, ale chvilku, nebo co děláš? O to pověď třeba jsem striptér, už je hodně ohraná. Pokud jste nějakou mladou holku, která třeba víte, že nemá tolik zkušeností, tak to asi jí pobaví, ale jinak myslím si, že už je to ohraný. Ale něco v tom smyslu, že člověk, můžete dát tu holce hádanku. Se jenom hádej, taky už docela ohraný, ale třeba dát jí nějaký výběr, jo? Nebo třeba tipni si, nebo dát jí nějakou nápovědu. Třeba vlastně, odkud seš, tak můžu říct, když to je cizinka třeba. Ale jsem ze země, která je notoricky známá, tak jak jsme byli, než jsme se rozdělili. Jako Československo, že jo, všichni znají. Tady na to, aby to bylo Německo nebo Slovenské, je to super. OK, dobře. To je moje věkovka. No. Německo, no to je hodně daleko teda. Svatá říše římská. Tak, jo. OK, takže chvilku jakoby člověk neodpoví přímo, ta holka se vlastně, nebo blabla prostě sraničky, po chvilce to řeknu. Ale mezi tím, než to řeknu, těch témat tam vyskočí víc a najednou tam pár třeba nezodpovězených otázek a najednou není tam ten pocit, že my si nemáme co říct, ale naopak je tam toho až moc a my si nestíháme ani odpovědět ty otázky. A najednou ta holka cítí tam visí o vzduchu několik věcí a je zvědavá, jsou tam emoce. Jsem přesně chtěl říct, v podstatě já myslím, že hodně, když se vám povede a v jakýkoliv téhle fázi, jakoby v uvozovkách zaútočit na její zvědavost, tak máte jakoby hodně bodů nazbíraných. Budova zvědavost, super point. Takže to bylo zase jakoby trošku k té verbální, ale už jsme hodně daleko i v té verbální fázi. Flirtujeme prostě na všechny možný, nemožný témata, prolíná se tam sex a s tím jakoby souvisí ta neverbální. Takže co by si třeba i k tomu už zase jakoby dalšímu stádiu
Yes, určitě, ale říkám, nebo jsme se o tom bavili, že dneska už ty věci dělám podvědomě. V podstatě, jak se ta atmosféra vyvine, podle toho dělám doteky, podle toho házím lášky. Ale když jsem začínal, tak mě fakt strašně pomohlo mít v hlavě nějaký orientační žebříček doteků. S tím, že jsem věděl, že začnu tím, že se třeba budu otírat opaži, pak třeba jenom udělám nějaký lehký dotek na stehno, nějaký šťouchnutí a pak třeba pod záminkou nějaký hlášky, když to dneska už moc nedělám, ale dostanu se třeba k tomu, že dám holce pusu na tvář, zkouším si, jak na to reaguje, pak třeba dám to líbání, pak samozřejmě, že to jsou nějaký ty intimnější doteky s tím, že jí třeba sáhnu pod svetr nebo pod tričko a tak, ale k tomu se dostaneme jako mnohem později, když to jde fakt hodně dobře na tom prvním rande a není to potřeba. Kolikrát se tomu člověk dostane na 3., 4. rande, 5. a je to úplně v pohodě. Rozumím. Ale jako by měla ta holka cítit takovou tu iniciativu, že se nebojíš fakt na ní sáhnout. Tak a já bych třeba jako možná doplnil v tomhle, když to na tom rande nějak to probíhá, nenechat to úplně na ten závěr. No přesně. Že se prostě loučíte a teď bude mě líbat, nebude mě líbat, bude na mě šát, nebude. To už v podstatě by mělo být v průběhu toho celého procesu, než teď jako já tě doprovodím tady na metro, tak se jdeme loučit a teď v podstatě všechno vylítne ven, že to asi jako bych nedělal. No. Ale na konci toho rande to pak je najednou takový napětí úplně a teďka ten velký okamžik, ono je to možná z filmu nebo někde, že jako na konci rande líbání, ale to je blbý. No. To prostě nedělejte. Fakt, pokud jste se k tomu nedostali teď, tak to nedělejte prostě, že za minutu jede metro a já zkusím líbání. Ona to v podstatě v tu chvíli nejvíc od vás čeká a dost pravděpodobně, i když to rande bylo s váma dobrý, má z toho nějakou tenzi, protože veškerý ty flirtovací, ať už verbální, neverbální, tam neproběhly a teď najednou skočíte o 3 levely jakoby během minuty někam dál, bude jí to nepříjemný. Fakt jako nedělejte, dejte, bylo to fajn, rád tě uvidím příště, v sobotu jsme domluvený, OK, mimo malá pusa a to, co mělo třeba, to jsme teď probírali, že by mělo být na tom rande, nechte na to rande další, fakt to neuteče. Yes. To jsi řekl úplně krásně teďka. Pecka. A ještě bych řekl k těm dotekům, jak jsem řekl, že ten žebříček jsem si třeba připravil, nebo jsem o něm věděl, že existuje, takže začínáte těm lehkýma dotekama a potom je tam takový jeden velký milník, to je to líbání, že jo. No a k tomu líbání, já se k němu dostávám tak, že vytvořím tu správnou atmosféru, aby to líbání dávalo smysl v tu chvíli. To znamená, třeba už jsme blíž, sedíme vedle sebe na lavičce a teďka hodně očního kontaktu tam dáme. Já zpomalím to, jak mluvím, takže zpomalím, ne jako moc roboticky, ale prostě vychutnávám si každý to slovo. Zpomalím tím pár, ten hlas mi klesne dolů, je tam víc toho vzrušení, víc té dominance. Ona z mě cítí takovou tu maskulinitu v tu chvíli, vzruší to. A potom už klidně jako můžu jí popadnout a začít líbat. A nebo to třeba mám rád, když jdeme vedle sebe na procházce a už jako jedná spolu fajn, už ta atmosféra je dobrá, tak já jdu takhle vedle ní a z ničeho nic si prostě zastavím, že třeba stůj, dám jí takhle někde ruku na rameno, zastavím si ji, dám jí druhou ruku na rameno, postavím si takhle před sebe, dívám se na ní, a ještě chvilku si s ní povídám a ona už cítí, že se k něčemu jako schyluje a pak jí začnu líbat. To bylo dobrý. Sugestivní, věrohodný, důvěryhodný. Koukněte na to, zkuste to, se do toho vžít a možná zase v nějakých jako situacích vám to může pomoct. Takhle, a mě ještě k tomu našemu tématu napadla vsunutá otázka, která možná mohla padnout dřív, ale hodně, a ty jsi to slyšel, já jsem to slyšel, v podstatě všichni to asi někdy slyšeli, že tvoje kamarádka, moje kamarádka byla někdy na rande s nějakým týpkem, ale někde si psali, vypadal jako docela fajn, hezky psal, bylo to příjemný. Přišel na rande a on nemluvil. Jo, jestli třeba máš nějaký tipy, protože jako za mě i mluvení se do jisté míry jakoby dá naučit. Jo, jestli jsou nějaký basic tipy, co zkusit a možná tak to trošku zlepšit. Jako, jasně, že mám tip, ale zároveň ty jsi ho tady předtím řekl sám mimo kameru, že jo? Tak si ho klidně řekni, protože já bych se stejně inspiroval od tebe teďka. OK, takže za mě zkuste
sami doma, kdykoliv, kdekoliv, na něco se podívejte. Ukaž mi tady nějaký předmět. Fakt teď čeročerá improvizace. OK. Tak třeba tenhle notebook, ale... Notebook. Takže počkej, máš hezký notebook, kde ti tam tak krásně sugestivně, jako by to pozadí to vypadá, že nás tady chceš hypnotizovat. Nevadí, je toho jako notebook od Apple, takže můžete mít názor nebo nemusíte. Ten je hypnotický. Proč je hypnotický? Co to je za přírodu? To je Šumava? Není to Šumava, dobrý, ale jo, vypadá to krásně, v podstatě vypadá to jakoby řecký hory, jakoby v pozadí. Strašně pěkně. Byl jsi v Řecku někdy? Byl jsem v Řecku, jako malý. Takže podobný, viď? Jako ten Apple to jako udělal jakoby docela dobře, jo. Teď jako pomeníme to, že Pepa je romantik a já tady na něj útočím jakoby řeckou konverzací, fakt to s Řeckem nemá nic společného, neukazuj to tam. To fakt není Řecko, bláholi. Spíš Ramonsko mám pocit, ne? Tak. Nevím. Jo, a tohle je v podstatě příklad toho, co jsem jako chtěl říct. Ne, to určitě to není Řecko. Tak to vystřihnu tam. Ne, tam nech to Řecko. To Řecko. No jasně. Protože co jsem tím chtěl, že když se to naučíš popisovat jakýkoliv předmět, jakkoliv, může to být trošku věcně, trošku vtipně a trošku nějaký příběh k tomu dát, tak se ti nemůže stát, nemělo by stát, že nebudeš mít témata. Budete, nic vás nenapadne, pojede tramvaj, můžeš začít popisovat tramvaj, pojď počítat, kolik je tam lidí, ale je červená, super, má číslo 12, to je kouzelný magický číslo, to si myslíš o 12. Máš okamžitě témata, na který se můžeš ptát, když tě nic nenapadá. Jo. Jezdíš radši tramvají nebo metrem? Ne, já radši lítám, super, takže zkusíme udělat jakoby z té tramvaje letadlo, co by to asi mohlo stát? Nevím, 1000 věcí tě může napadnout, když kolem tebe jede tramvaj. A když si to takhle fakt nacvičíte na doma, kytka, stůl, podcastový světlo, krabice, stůl. A budete si to trénovat do absolutně absurdních věcí, klidně. Sklouzněte s každým tématem na sex. Jsme se tady bavili o světle, to nebylo publikovatelné. A už tam přihodíte nějakou sexuální historku, že to světlo je tady jakoby čtvercový tvar, kdybych tam dal jak se v podstatě úhlopříčku a udělal tam ochlupení, vypadá to jako svítící vagína, něco. Tak pak jako ty věci už vám budou naskakovat daleko víc automaticky a říkám, jenom se podíváš, tramvaj, strom, chodník, bezdomovec. A v tu chvíli můžeš rozvíjet témata. To je krásný a to je vlastně úplný jádro těch sociálních schopností. Musíš být schopný vařit z vody a odkecat všechno. A takhle se to dá do velký míry natrénovat. Můžeš to dělat sám, nemusíš mít publikum. Povídej si sám, když si budeš připadat fakt jsem blázen a retard, ne, nejsi. Povídej si sám doma. S tou kytkou, s tou tiskárnou, s tím stolem. Nebo s tím iPhonem, nebo s tím iPhonem. Jo, super. Budeš mít hluchý místo na rande, ale nebudeš z toho nervózní, protože víš, že v nejhorším začneš vyprávět nějakou píčovinu a nejdřív se bude dívat, jako, o čem to mele a pak jí začne připadat vtipný, bude se smát a pak přesně, se na něco zeptá sama. A už se to zase taková ta, jak se bavíme o tý flow, najednou tam zase začne bejt a třeba už ti začnou napadat úplně normální věci, ale tenhle ten oslý můstek, že jo, může často pomoct. No. To je pecká krása. Vím, o čem bude moje další challenge. Jo, okay. Tohle je super. No, dobré. Mě vlastně napadlo, že přesně jako takhle jsem se vypracoval z toho, že nejdřív jsem jakoby fakt měl strach z toho bavit se s lidma a já jsem začal vyhledávat ty příležitosti, že jsem přestal mlčet, když jsem byl u kadeřnice a začal jsem si s ní povídat. No, jasně. A přesně to bylo s tímhle stylem, že prostě nějaká píčela mě něco napadlo, jsem se zeptat třeba, co si myslíte o tom počasí, co teďka je. Blbost, ale jakoby i na to se dalo něco vymyslet. Jako kadeřnice mimochodem, když to tam dáš, je prostě ideální, když fakt jako nejseš úplně hovado, protože ty tam seš, prostě těch pár minut tě jako stříhá, takže ty můžeš zkoušet se jako bavit a ona je zvyklá prostě na desítky, stovky lidí, jejich osudů, příběhů a tak dále, takže že tam přijde poloblázen, v podstatě ona jako řekne, haha, máte tady pěkný světlo, ty nůžky, jak máte moc ostrý. Proč používáte tenhle hřeben a ne obyčejný? Takovýhle otázky. Jo. Ten strojek máte na kolikátku a jakou to má značku a můžu si to koupit domů takový strojek, naučím se stříhat sám sebe tím strojkem doma, kolik mi to bude času, najdu si nějaký návod na YouTube nebo děláte nějaký školení,
vařím úplně z vody. 1000 věcí tě napadne, na který ona tě jako je schopná odpovědět a máš jako hezkou konverzaci a když se netrefíš, tak jako ona umí reagovat, protože ona tohleto nevědomě 1000krát, 10 000krát v životě už absolvovala, že přišel zákazník, zákaznice, nějakou otázku, ježiš, co na to mám říct. Už prostě po těch x pokusech víc, co na to má říct, anebo každopádně umí reagovat. No. A když si umíš pokřat kadeřnicí o čemkoliv, tak potom o to snadší pro tebe bude otevřít jakýkoliv téma na rande a vést tu konverzaci. Takže to je třeba jeden způsob, jak to trénovat. Takže do flirtu, do verbální, neverbální stránky, tady jsme si to řekli celkem dost. Máme nějaký shrnutí k tomu, Láďo, co jsme třeba ještě neřekli? Tak v podstatě já myslím, že víceméně všechno pár bodů, které i tady máme, jsme neřekli, což nevadí, protože stejně se prolínají tím celým, co tady padalo. Třeba ženský testy jsme neřekli. Třeba ženský testy, třeba jako vyjednávání se ženskou, ohledně nějakých zase s velkou nadsázkou věcí a tak dále, ale to můžeme dát někdy jindy, nebo to asi není problém. Ale vlastně my jsme teď, jak to rande, už svým způsobem hodně celý prošli a jak to rande i dnešní epizodu uzavřít. Okay. Jak jsme si říkali, neuzavírat ho polibkem na závěr, pokud ten polibek nebyl ještě v průběhu rande. Všechny pravidla se dají porušit, když ta atmosféra zrovna na tom konci toho rande bude fakt nejlepší a bude vhodná, tak OK. Ale většinou to tak není a pokud atmosféra byla během toho rande, tak nezakončit. Takže to rande je ideálně zakončit tak, že vlastně dobrý tip, já většinou tu holku teda, nebo teď už tam jako standard, určitě na prvním rande holku doprovodím domů, anebo jí pošlu Bolta, souhlasím. Uber. Určitě. A aby netestovala nějak v noci třeba sama. Přes den, když má nějaký plán, ještě třeba taky to nevypustím, ale když to je večer, tak zajistím tu cestu k ní domů. A já osobně třeba potom rande ten večer ještě nepíšu, jak to bylo skvělý, ale třeba napíšu až další den, třeba jako zase pozvání na další rande, nebo když toho kasma napíše, třeba bylo skvělý, tak nedělám, že jsem chladný, ale samozřejmě reaguju taky jako adekvátně nadšeně, ale nejsem takový ten, že bych prostě hnedka jako nadšený a maloval si jako jo, dneska jsem tě strašně rád poznal, doufám, že se brzo uvidíme a takový úplně jako pejsek. Jo, rozumím. My jsme to v podstatě jako nezmínili to, že by to rande vedlo až následnímu ten večer sexu, což v podstatě, ale jako tím se tady zase prolínáme celou dobu, že za nás to fakt jako není dogma. Jo. Je to fajn, když to někam směřuje, dá se tady dát pár tipů, co udělat, neudělat, ale oni jako už v tu chvíli vyplývají poměrně ze situace, i když dá se to tam ještě pokazit, ale ty si chceš tomu ještě něco říct, anebo to fakt nechat na... Jo, tak to nemůže skončit sexem, nemusí. Jako, jo, a ten závěr, tak či tak, pokud toho komu mě teda nepřespává, tak bych jí stejně poslal toho Bolta, jak jsem říkal, a stejně bych jí nepsal žádný noční zprávy ten večer ještě. Jo. Takže víceméně, když ta atmosféra je dobrá, rozhodnete se, ale pojď ke mně, anebo uvidíme se příště. Obojí asi v pohodě. Jo. Yes. My celou dobu, teď se vlastně bavíme, že to rande se prostě vyvíjí pěkně, nějakým způsobem to eskaluje, roste, zlepšuje se, ale jako to rande, když se nedaří, ve vašich očích, jak jsme se bavili už někde v původní epizodě, fakt ukončit, ale může se stát, že budete fakt jako s holkou, kde to rande třeba nejde tak rychle, ale je docela příjemný, ale vy si vlastně na tu holku z nějakých důvodů nevěříte. Co třeba jakoby s tím, jestli se ti to někdy stalo, mně se to taky stalo. Jo. Ale já jsem říkal už na nějakým dílu tady podcastu, že mi pomáhá chovat se tak, jako by byl ten chlap, který by se na tu holku věřil. Hele, teďka jsem měl workshop s chlapama a řešili jsme tam přesně tohleto, že třeba kluk dostane na rande holku, která je pro něho 10 prostě a úplně je to pro něho šok, že vůbec taková holka s ním na to rande šla a najednou nemůže uvěřit tomu, že o něho má zájem. Nevěří si na něj tím pádem. A jako bojí se cokoliv udělat, buď to by to nepokazil, anebo protože nevěří tomu, že by opravdu o něho měla zájem, říká si, co je se mnou špatně, jako to nějaký error tady, ona nejspíš jako neví, že
kdo jsem a omylem zašla na rande se mnou. Ne, tak co mě vždycky pomáhalo, bylo jakoby nejspíš to, uvědomil jsem si, nejspíš to jsou nějaký moje limitující přesvědčení, i kdyby ta holka neměla zájem, já to potřebuji zkusit. Budu se chovat, jako bych si věřil. To znamená, udělám ty dotyky normálně, budu se k ní chovat jako k sobě rovnému člověku, prostě nebudu si ji stavit někam na postavec. Kolikrát tohle ty holky nejvíc přitáhne, obzvlášť ty hodně atraktivní, že se k ní chovám jako člověku normálně, že kromě nejsem nějaký naškrobený, ale jsem uvolněný. A skoro kdybych ani neviděl, že je tak krásná. Jako, já s tím mám o ní zájem, přitohuje mě, ale kdybych neviděl, že je prostě nějaká top miss modelka, a já jsem vedle ní uvolněný. Perfektní, come on. Výborný, přesně tak. Jo. Když se nevěříte, jak říká Pepa, zkusit, dát si, protože je to člověk stejně jako vy. Možná je o něco hezčí, možná je o něco chytřejší, možná je o něco bohatší, určitě snad doufejme má větší prsa než vy a tak dále a tak dále. A prostě zkusit to a chovat se prostě tak přirozeně. Protože fakt speciálně ty holky, které jsou hodně atraktivní a kterým každý leze do zadku, i když nejseš nejkrásnější, nejbohatší, nejchytřejší, mnohem víc ocení to, ale to je jediný z těch 10 týpků, s kterýma jsem teď byla na rande, který byl se mnou v pohodě. Okay. Pecka, dobrá práce. Děkujeme za slednutí. Dejte nám odběr, neodběr, like, nelike, dislike, unlike, komentář. Unlike. Ja. Ale unter Menschen geben uns die Unlike. Das ist für unsere deutsche Freunde, ja? Tak. Gutes Akzent. Tak, okay. Mějte se. Schönen Abend und bis bald. Ahoj. Ciao.